Vítejte v sedmém videu, ve kterém si ukážeme, proč je dobré, než začnete propagovat ať už pomocí placené reklamy nebo pomocí sdílení, proč je dobré mít vytvořený profil do historie a ukážeme si, jak postupovat. Lidé na Facebooku se chtějí bavit, chtějí se poučit, chtějí zažívat nějaké emoce, sdílet nějaké zajímavé příspěvky, po případě zažít nějaký aha moment, něčeho, co nechápali a nakonec pochopí. A není nic smutnějšího, než když někdo navštíví nějaký profil, od kterého něco očekává a ten profil to nesplní. Nebo jsou zde příspěvky, které jsou staré, které nebudují emoce a nebudují vztah, takže vám potom ten klient není ochoten ani dát na té stránce, to se mi líbí. Jak naplnit profil nový profil s zajímavými příspěvky, kde vzít inspiraci a jak zařídit, aby ty příspěvky byly zobrazené v čase do historie? O tom je toto video. Náměty na příspěvky najdete tak, že zač začnete na Facebooku sledovat stránky, které se věnují tomu vašemu tématu. A to děláte tak, že ve vyhledávacím poli na Facebooku zadáte příslušné klíčové slovo. V mém případě jsem zadal klíčové slovo pes nebo psy v anglickém jazyce, protože chceme sbírat informace z Facebookových profilů, které mají velkou sledovanost. Tam můžeme sledovat, kolik lidí dalo like takovému příspěvku, nebo co se nejvíce na té stránce líbí. Na obrázku vidíte, co Facebook doporučil, a vy se na ty stránky, které se vám líbí, přihlašte tím, že označíte tyto stránky, to se mi líbí a zaškrtněte si sledovat tyto stránky. Nejsledovanější na Facebooku jsou, co se týče zvířat a pejsku, určitě videa, tak si ukážeme, jak nazdílet video z těchto stránek na váš nový Facebookový profil a jak ho naplánovat do historie. Když jste na profilu, který se vám líbí a chcete sdílet videa, tak kliknete v levém poli na tlačítko Videa u mě to je u těch světových psů nebo psy ze světa. Jsou to videa právě o psech. A vyberete si některé videa, která má třeba hodně shlédnutí. Vy můžete vidět také, kolik bylo interakcí s tím videem a toto video nazdílet. Budeme sdílet video, které mělo 393 tisíc zobrazení. Bylo zhruba 1 tisíc reakcí na toto video a 39 komentářů. Jak nasdílet toto video? klikněte pravým tlačítkem v poli videa na video, zobrazí se vám zobrazit URL videa, kliknete na zobrazit URL videa a potom v okně se vygeneruje URL, kterou si skopirujete a následně vložíte na váš Facebookový profil. Ještě než video uložíte, tím, že vložíte do pole přidat příspěvek URL adresu, vždycky pište nějaký zajímavý text nebo text, který má vyvolat nějakou reakci. V tomto případě bych volil, dejme tomu, líbí se vám toto video, dejte, to se mi líbí. Abyste mohli nazdílet příspěvek do historie, potřebujete využít jednu zvláštní funkci předtím, než dáte zveřejnit příspěvek. Musíte kliknout na, na tom modrém tlačítku zveřejnit takovou malou šipečku a ob, objeví se tam pole antidatovat. Pokliknutí na tlačítko Antedatovat se vám zobrazí možnost nazdílet příspěvky do historie. A pokud byste při nastavení profilu nezadali v těch informacích, kdy ten profil vznikl, že to bylo, jdeme tomu, ten Duben 2016, tak jak jsme si tam uvedli, myslím, tak byste nemohli do historie tyto příspěvky přidávat. Takhle se ta možnost zobrazí. Já jsem tohoto příspěvku označil, aby to byl První příspěvek nazdílený s datem 30. dubna 2016. Až to budete mít na tom nastavený, pak stačí kliknout na modré tlačítko Antedatovat. V návaznosti na délku profilu do historie vytvořte e, příspěvky, které zaplní vlastně stěnu toho e, firmního Facebookového profilu. Navrhuji do historie udělat aspoň týdně jeden příspěvek. Takže co vás teď čeká? Máte svůj Facebookový firmní profil, máte i vytvořenou jakoby cílovou skupinu, koho chcete oslovit, a teď musíte popřemýšlet nad tím, kdo je vaše konkurence, jaké jsou zajímavé Facebookové či webové stránky, anebo zajímavá videa na YouTube. Všechny tyto informace potom nazdílet do minulosti s tím, s tím tlačítkem antedatovat, a tak budete mít připravený profil na budoucí propagaci. To je z dnešního videa vše. Přeji vám, aby se vám výborně prodávalo díky internetu a aby vám sociální sítě sloužily k další propagaci, získávání nových klientů a také pro získávání opakovaných objednávek.